Krásný a nerušený poslech vám ze studia Morava přeje Radek na svobodném vysílači CS. Krásný dobrý podvečer, dámy a pánové, máme spíš takové brzké odpoledne, jsou 3 hodiny, dneska s Gábí vysíláme, máme tady živý přenos, takže pokud budete mít k nám nějakou otázku, nebo budete vám chtít zavolat do vysílání, telefon vidíte ve streamu, je 77 47 710 287. No a my dneska máme takový zajímavý režim, protože my jsme se asi před 3 týdny s Gábí domluvili, že dnešní pořad bude moderovat ona a já budu odpovídat na otázky, takže dneska si na sebe Gábí ušila takový Damoklův meč, ale nicméně můžu vám říct, že témata, kterým se budeme zabývat, tak já je nevím. Ani jsem je nechtěl vědět, protože jsem chtěl být, aby to bylo takové autentické, aby jsme mluvili hodně otevřeně, hodně upřímně. No a sám jsem zvědavý, co si na mě Gábí nachystala. Takže ahoj, jak se máš? Tak pozdrav naše posluchače a éter je tvůj. Tak ahoj Radku, zdravím všichni posluchače Svobodného vysílače. Vítejte u dnešního pořadu. A Radku, já se mám dobře, jsem hrozně ráda, že tady s tebou zase jednou volám, vysílám a já ti dám dnešní téma, takže dnešní téma je vyšší já. No. Takže nám o tom trošku něco povykládáš, protože jako třeba pro někoho, jako jsem já, tak jako je to docela zajímavé téma, o kterém bych chtěla vědět něco víc, ty jsi v tom jako už o něco zkušenější, takže já bych si ráda jakoby dneska povídala na toto téma. Takže dnešní téma, nebo první téma, které jsi připravila, je vyšší já. No, tak jak už z toho názvu vyplývá vyšší já, mnoho lidí si to prostě nějakým způsobem spojuje a myslím si, že mnoho posluchačů bude uvažovat, co to vlastně takové vyšší já je. Protože ve spoustě ezoteriky se o tom mluví, jakým způsobem máme spolupracovat s vaším vyšším já. A těch teorií je na to vyšší já možná několika. Já spíš budu vycházet z takových praktických věcí, z toho, co jako kdyby vnitřně možná já cítím. Jo? Když mě trošku překvapilo, protože jsem předpokládal, že to téma bude nějaké jednodušší a zrovna vyšší a není úplně jednoduché téma, které by se dalo tak možná uchopit. Ale můžeme si vzít, že pokud bychom si položili otázku, kdo je náš nejlepší přítel v našem životě, kdo je ten, na kterého se vždycky můžeme spolehnout a co je to, co vždycky nám bude radit a bude nám radit správně a povede nás tou správnou cestou, která nám ne vždycky musí být úplně příjemná, tak tím můžeme nazvat taky vyšší já. Dá se říct, že je to takový prostě náš pomocník, je to prostředník, skrze něhož jsme propojeni s nejvyšším zdrojem, nebo taky, pokud to někdo takhle bere, tak i s Bohem, protože vyšší já vlastně zase dále je napojováno dál a dál, až na samostatný zdroj, nebo na prvotní zdroj. No a my jsme vlastně na té nejnižší úrovni. Většinou ta úroveň je velice nevědomá, takže spousta lidí, pokud přijde na ten začátek té cesty a teď si neví sama ze sebou rady, tak se kolikrát ptá sama sebe, co si s tím životem počnout, jak se správně zachovat v tom životě, co vůbec si počít, a taky spousta lidí si klade otázky, když se dostane do určitých životních situací, jak v nich uspět, co je to vlastně zachovat se správně, jak nějak pojmout to,
to životní tréninkové hřiště, ke kterému se možná dostaneme dál. Takže pokud bychom si vzali, že my tady s Gabi nějakým způsobem vedeme a moderujeme rozhovor, tak dalo by se to v přeneseném slova smyslu, pokud by Gabi byla neskutečně vysoká a moudrá bytost, která by mi teďka kladla otázky anebo mě někde směřovala, tak bychom si to mohli takhle připodobnit, že je to, někdo tomu třeba řekne svědomí. Křesťané prostě to třeba můžou nazývat andělem strážným, prostě někým, kdo nad nima neustále bdí, kdo jim, když se stiší, našeptává. A to si můžete vyzkoušet. Pokud skutečně vám někdy přicházejí myšlenky, tak já jsem třeba sám přišel mnohdy na to, že většinou ta první, mnohdy i třeba ne úplně logická věc, která nám přijde na mysl, když řešíme nějakou životní situaci, tak právě může být projevem našeho vyššího já. Potom samozřejmě nastává další takový docela těžký fakt, a to je jako kdyby bezpodmínečné nebo přímé napojení na to vyšší já, a jsme u toho, kdy skutečně napojit se na to vyšší já, aby nám tam do toho jako kdyby někdo nekafral, jo, to je, není to vůbec jednoduchá záležitost a je to součást tréninku, součást nějakého životní, nějaké životní filozofie. Ale nedá se vždycky říct, že by jsme museli být, já nevím, nějakou bytostí, která bude neustále trénovat, cvičit, provozovat třeba nějaké rituály nebo prostě meditovat, aby jsme byli jako kdyby hluboce napojeni na to vyšší já, protože samozřejmě, že při těch propojováních, pokud nemáme zvládnuté základy, se k nám samozřejmě můžou přisát i další entity, které jsou třeba v těch vyšších sférách a které potřebují nás někam zmanipulovat, takže i tady v tomhle tom musíme být docela opatrní, a kdo říká, že je to strašně jednoduché, tak vždycky, když dítěti dáte do rukou sirky, tak to dítě už musí být natolik uvědomilé, natolik musí mít informaci, aby zkrátka vědělo, že s těma sirkama si mají hrát do stohu. Takže to je taková ta základní definice, kdy skutečně říct si ano, obraťte se na své vyšší já. A teďka ten adept vždycky říká, jak se s ním mám spojit, jak se mám spojit s tím vyšším já. Jak s ním mám začít komunikovat? A teď je spousta teorií, jak tomu pojmout, jak to začít. Já se omlouvám, že ti chci do toho... No, právě, že chci. Já se omlouvám, že ti do toho skáču, ale právě to je jakoby proto, proč jsem vybrala to téma. Protože za prvé by mě to samotnou zajímalo, protože ráda bych se to třeba nějakým způsobem naučila, něco se o tom dozvěděla. Je to jako od tebe, jako zkušenějšího, kterému to třeba jako funguje, víš? Takže jako to byl právě ten důvod, proč mě to téma napadlo a proč bych jako fakt byla ráda, kdyby nás poučil. Hele, jako víš, co se říká, kdo neumí, člověk, ten učí, jo? je to většinou, já jsem kolikrát nad tím uvažoval a říkal jsem si, že ta moudrost, která přichází ne s tím, kolik toho nastuduješ, kolik toho načteš, ale kolik toho nažiješ, kolik toho převedeš do praxe, tak většinou mi to přijde, že to vyústí v ten okamžik, kdy člověk už se jako kdyby nemá vyjadřovat k tomu světu víc, jako má se hodně upřít do sebe, protože je sice pěkné říkat tady nějaké teze, nějaké poučky, které můžeš si třeba načíst v encyklopediích nebo v nějakých moudrých knihách, ale vždycky, když si tuhle třeba stať, i co by se týkalo vyššího já, přečte 100 lidí, tak 100 lidí si předtím představí a nebo si to vyloží úplně jinak, jo. Stejný pocit budeš mít z toho, když 100 lidí bude číst jednu knihu a třeba nějakou, já nevím, dobrodružnou, zábavnou, jo, a třeba řekněme, já nevím, my jsme ještě ve škole měli povinnou četbu a měli jsme tam Robina Crusoa,
Takže každý si ten ostrov, každý si toho Robinsona, já jsem řekl Robina, že? Toho Robinsona představí jinak, jo? Představí si jinak prostě ten ostrov, ty palmy, to moře, prostě ten písek na té pláži, jo? Toho pátka. Každý si ho nějakým způsobem představí, každý si ho nějakým způsobem zhmotní, vytvoří si ideu o tom, jak ten člověk vypadá. A tohle třeba naruší film, jo? Protože ten film v tu ránu přinese zážitek, kdy ten autor zvolí tu formu a všichni ji převezmou a všichni mají ten zdroj vlastně stejný a ten příběh pozbývá tu svoji autentičnost toho přenesení toho osobního zážitku do toho. Jo? A ty ráda čteš. Ano, já ráda čtu, to ti právě můžu říct z vlastní zkušenosti, že jako hodně, hodně často jsem z těch filmů zklamaná, že prostě hrají to herci, který se mi nelíbí, kteří mi nejsou sympatičtí, já si to představuju jinak třeba, jo, já mám třeba velice ráda Browna, jak napsal třeba Šifru mistra Leonarda, Anděle a démoni, jo, a tady tuhle tu sérii knížek s tím profesorem, s tím Robertem Langdonem. A je to úplně žeru, jo, prostě jako jak je to úplně na hranici reality, jo, ale přitom je tam něco zamíchané, ale přitom to je jako takové reálné, jo, ale třeba se to nestalo, prostě je to vymyšlené, ale je to takové fakt reálné. Tak to úplně fakt jako jsem zhltala během 3 dní, jako kolikrát. A takže od tady toho autora, oni když prostě to sfilmovali, třeba konkrétně ty Anděle a démony, tak prostě tam obsadili herce toho, jak hrál Zelenou míli, toho Toma Hankse. A on hraje toho profesora. Ano, a znám prostě ty filmy. Já ho moc nemám ráda, toho herce. Mně prostě není moc sympatický, mě neimponuje jako... A když prostě jsem se dozvěděla, že on hraje zrovna tuhle roli, tak já se na ten film nikdy nepodívám. Já si ho odmítám pustit, protože já mám nějakou představu toho profesora a mně se prostě nelíbí ten herec, nemusím ho. Sice třeba to hraje dobře, jako neříkám, ale já mám tu představu jinou a prostě nechci si to kazit. No spousta lidí, když čte knihu a potom třeba se podívá na ten film, tak má tu představu, že najednou je to jinak, než si to představil. A teď, a teď se zkus zamyslet nad tím, proč je ta představa jiná. No tak je to proto, že každý máme ty představy jiné, přitom je to zvláštní, protože když to ten autor popíše, jako třeba když si vezmu třeba velice známý, jo, kult Harry Potter, jo, ano. To prostě knížka mládí, jo, prostě všechno, tak ona to popsala docela konkrétně, prostě Harry, tmavý vlasy, kulatý brýle, zelený oči, jo, prostě... Jsi Rowlingovou, jo? Ano, ano. Že to popsala jako víceméně jako dost konkrétně. A tak to byl zrovna příklad filmu, kdy to stvárnili fakt do detailu a krásně, jo. Kdy prostě to zasadili tak, jak si to člověk fakt představoval, jako fakt super. Jo. Já ti řeknu třeba, když si načala Harryho Pottera, tak... To dořeknu, tak je to zvláštní, že prostě někdy, když tu postavu popíšou, má takové vlasy, takové oči, takové brýle, je takhle vysoký, a že si prostě stejně 10 lidí představí 10 různých obličejů. I když je ten popis jako celkem detailní. Konkrétní. Konkrétní. No. A jsme u toho. A teď jedna taková docela zásadní informace. Je nás tady něco přes 7 miliard na této zemi. A představ si, že těch 7 miliard lidských bytostí, pokud teda bychom použili jenom tohle číslo, že nebudeme říkat přesně 7 miliard, ale 147 milionů a podobně, 7 miliard lidí je na této planetě a 7 miliard lidí je každý, má jinou DNA, každý má svoji osobitou DNA, každý je jedno, je jedinečnou bytostí, která byla stvořena s jedinečným úkolem a každý ho má jiný. A jsme u toho právě třeba u toho vyššího já. Každý má samozřejmě jiné napojení. A teď se dostanu k tomu meritu věci. Každý má svůj vzor.
ke kterému se třeba, já nevím, nějakým způsobem upíná, nebo prostě chce vypadat jako on, jo. Holky většinou mají ty modelky a teďka vidíš třeba kolikrát, jaké jsou ty honby po těch Barbích a jak se prostě ty fakt ty holky podrobují plastickým operacím, no, co si budem říkat, nejenom holky, ale kluci zase v tom Kenovi se zhlídnou. A každý se chce stát někým, anebo se dívá na někoho jako na svůj životní vzor. A přitom, kdybychom se na to podívali z pozice toho Boha, tak každý jeden jediný člověk byl stvořený tak, jak má být, jedinečný, má svůj životní úkol, svůj obrovský ranec zkušeností, které má v životě projít, informací, které má načerpat, a nejenom načerpat, ale nějakým způsobem si je zažít, ukotvit v sobě a zvládnout. Nikdo na tomto světě není duplikát. Každý je jedinečný, každý má svůj speciální, specifický úkol, každý má svoje poslání, svůj ranec úkolů, které má zvládat. A teď si zkus položit tu otázku, k čemu potom slouží, jako kdyby to kopírování těch vzorů a vztahování se k určitým lidem, když jsou třeba to dominantní osobnosti, které třeba mají většinou mají vysoké ego a jsou schopni strhnout třeba ten dáv a podobně, a teď lidi k ním vzlížejí a chcou vypadat, chcou se chovat stejně, přizpůsobují ty svoje vzorce. Co to má vlastně za význam? No, zkus na to odpovědět. Taky jsem o tom přemýšlela během toho, když jsi o tom mluvil, tak mi to přijde zvláštní, protože když jakoby je to tak, že každý jsme úplně jiný, ať už povahou, vzhledem, čímkoliv. Než tak, jiný, ale jedinečný. No ano, každý jako od sebe jiný, že prostě i dvojčata jednovaječné, které vypadají úplně stejně, mají třeba úplně jinou povahu. Jsem tím chtěla říct, jako každý jako je prostě originál, a tak je zvláštní prostě, že se pořád snažíme ta naše tendence se někomu podobat. Já si myslím, že to asi možná může pramenit z toho, že třeba nemáme dostatek sebevědomí nebo zkušeností, a že tím pádem nás jak kdyby třeba přitahuje někdo, kdo to sebevědomí a ty zkušenosti má. Jak kdyby, že prostě se chcem takhle někomu podobat. A nebo je to možná tím, že to třeba to, co jsme my, tak třeba konkrétně společnost až tak nežere, jako v úvozovkách, když to tak řeknu. Ano. Jo, třeba, ať už, když se vezme třeba zrovna konkrétně, jo, třeba ty typy postav, jo, u žen, že prostě ženy touží být krásné, štíhlé, zhubnout a tak. A přitom, kde se to vzalo? Kdo řekl, že nějaká štíhlá žena je lepší než ta kulatější, jo? Prostě, co vlastně žene ty lidi, že potom touží po něčem, co nemají? No. Kdybychom si udělali modelový příklad, že znáš určitě třeba Downův syndrom. Mm-hmm. Když si děti narodí, prostě mají takový ten typický vzhled, jako kdyby toho mongoloidního dítěte. Mm-hmm. A teď si představ, že většina lidí by bylo tohodle vzhledu a do toho by se narodil jeden podle současného ideálu krásný člověk. Tak kdo by vytvořil tu normu té krásy anebo té normálnosti? Ta většina, že? To znamená, že ne, že ten mongolidní by se cítil jako, že je prostě jiný, ale cítil by se jiný ten, který by byl vlastně podle současných norem prostě ideální. Jo? Takže tyhle normy tvoří člověk. To je právě proč ti lidi procházejí tímhle stadiem, že se mají, pardon, nízké sebevědomí, že si vezmou takový vzor, nebo ještě, já se omlouvám, ještě jiný, kdyby nebylo zrcadlo, kdyby se člověk neměl sám na sebe jak podívat, připadal by si třeba jiný než ten krásný člověk, protože většinou ten člověk, pokud se na sebe nepodívá,
a nepřirovná si ten ideál vlastně k sobě, tak vnitřně se necítí třeba jiný. Proč? Protože ale, on jiný není, jo? Nebylo by to třeba tak, že on by se neviděl, že je krásný, ale nebo jako skvělý, ale ty lidi by ho i tak sledovali, protože oni by viděli ho, i když oni by zase nevěděli, že oni třeba krásný nejsou, to je fakt. Přesně to, jo, to znamená, že ty se na sebe díváš z pohledu nějakého ideálu a právě byly vytvořeny prostředky, které jsou schopny se sama sebe zobrazit a teď ten člověk vždycky se začne pozorovat. Mně se vždycky líbila, to říkala Helena Růžičková, ona vždycky říkala, ráno vstanu, podívám se na sebe do zrcadla, leknu se, nepoznám se, ale stejně se umyju, jo? Takže to je prostě přesně ono. My jako lidi svým egem tvoříme nějaké normy, normy krásy, normy chování, něčeho, co v tom veřejném prostoru je správné a tvoří to většinou nějaká většina. Ale jak my si můžeme být jistí, že skutečně toto jsou ty normy, které jsou v pořádku? A tady jsme jako u jedné takové docela důležité věci a to je, pokud člověk třeba se fakt chce zabývat těmahle věcma sám sebou a chce to pochopit, jo, tak by měl začít opravdu od začátku, ale já nevím, kdo chce začít od začátku, kdo třeba, já nevím, ty jsi říkala, že hraješ badminton a když si vezmeš, jak člověk by měl být dobrým hráčem, tak ono není to o tom jenom prostě umět správně použít tu palku, ale aby byl dobrý v tom, tak musí být dobře na tom pohybově, musí mít dobré reflexy, musí vlastně jako kdyby číst tu hru. A to je strašně moc aspektů, které dělají z toho hráče, který si jde někde zapinkat a dívá se přes tu raketu, kde ten míček zrovna mu padá, na profesionála, který prostě každý ten úder cítí a všechno ví, kam přijde a vlastně používá to podvědomě. A ano? Ono to je právě, že zajímavý, že jako to je pravda, to člověk si kolikrát ani neuvědomí, že třeba ho to nenapadne nebo nad tím nepřemýšlí, ale jakože třeba já jsem to hrávala v dětství, potom jsem jako prostě na spoustu let, asi 6 let jsem prostě nehrála, jo, takže já jsem se teď k tomu vrátila asi po 6 letech, po strašně dlouhé době, ale já to v sobě pořád mám, jakoby to, co jsem se naučila jako v dětství, v mládí, prostě ty pohyby, jako ten třeba backhand a dozadu a k síti a kraťáz a tak, a já už... Když jsem teďka měla tu hru a hrali jsme s tím náhodným soupeřem, kterého vůbec neznám, nevím, jak hraje, tak při tom prvním setu já jsem si ho oťukala a teď jsem zjistila jeho slabinu, jo. Že třeba on k té síti nechodí, že on ty kraťásky nehraje, jo. Takže já jsem už věděla, že když prostě naznačím dlouhý a teď mu to zkrátím za tu síť, že on to prostě nebude čekat a prostě už u toho začínám takhle myslet technicky a už se mi jako párkrát stalo, že prostě jsem předpokládala, že on to dá třeba dlouhé a teď on mi dal smeč. Jo, takže já jsem byla vzadu nachystaná na dlouhý a on mi to hodil do prostředka tvrdě úplně na zem, jo. Takže už to bylo předpokládání, který se nakonec nestalo, jo. Bylo to takový, no, jako... Je to fakt o tom, no, jako kolikrát je fakt u toho třeba i přemýšlet. A oproti tomu jsem zas vedle na kurtu viděla hráče, kteří spolu sice hráli na body, ale oni si pinkali to vyloženě na sebe, jo, to bylo ping na něho. Když to my jsme hráli, jakože fakt jsem se snažila napálit, jako zahnat dozadu a potom, aby se proběhl do toho předu, jo. Takže je to fakt i o tom myšlení v té hře. A máš na to desetiny vteřiny se rozhodnout, kam to pinkneš, kam to rozhodneš, kde on není a kde to ty chceš hodit. My jsme hráli badminton vždycky jako děcka prostě přes ploty a tady zase vidíš jednu podstatnou věc, kterou ono je dobré, že mluvíme v obrazech, protože ty obrazy, které člověk může uchopit, tak ty jsou jedinečné. Prostě tam
si můžeš, tam můžeš toho člověka dostat k tomu, aby ta myšlenka, kterou ty vnímáš a kterou třeba nějak pojmenuješ, tak aby on ji uchopil. A hele, vy třeba, když hrajete tenhle ten backbinton, tak ho můžete hrát soutěžně a můžete ho hrát pro radost. V tom soutěžním hraní budete mít určitý adrenalin, bude tam probíhat určitý stres, budeš pod tlakem. A my jsme třeba hrávali samozřejmě na ty vítězné a pak jsme hrávali třeba, kdy uděláme nejvíc úderů. Mm-hmm. A to se každý snažil prostě zahrát ten míček tak, aby ten druhý ho vždycky vybral. Jo? A počítalo se to skupinové skore. To znamená, kolikrát to přes to síčilo. Chápeš mě, kam ty mířím? No ano, jo jo. Takže člověk může v životě hrát to, že ta hra bude znamenat vítězství a prohru, anebo může být skupinový hráč. Ale jako já třeba to, co teďka, jakoby, jak mám radost z toho návratu k tomu, jo, tak já mám prostě k tomu badmintonu, tak já mám prostě takovou radost, že hraju, že mi ani nevadí, že prohrávám, že mi ani nevadí, že prostě se mi třeba nedaří tak, jak bych chtěla. Jako taky v podstatě hraju pro radost. Sice hraju na skóre, ale hraju pro radost, protože mě ta hra baví. Jsem šťastná, že mám konečně s kým hrát. Takže si to užívám a ani neřeším, jako i když počítám skóre, tak může to být i pro radost. Mm. Ale tak jako už jsme se trošku jako poněkud odchýlili, bych řekla. Takže pokud vrátíme by to se, šlo... Vrátíme se k počkej, tomu... No? Pokud by to šlo, tak já bych teďka dala písničku a pak se vrátíme k tématu. OK, tak dáme si písničku nějakou, ty máš ráda rock, tak si dáme jednu takovou 3-minutovou třeba, jo? Může být, mhm. Takže přátelé, jsme zpět ve vysílání, dozněla písnička, prozradíme, že Gabriela si zkontroloval chleba, který právě peče v troubě a říká, že se jí možná povede, takže jí držme palce a ti je skvělý a já ti nechám úvodní slovo zase, ať se něco zeptáš, protože nechtěl bych to tvořit, ten rozhovor, chtěl bych, aby to šlo z tebe. Dobře, takže děkuji. To nemusíš jako říkat o tom chlebu. A proč? Nevím, tak jako můžu, ale nemusíš. Ty to je strašně pěkné, že pečeš chleba. Jo, myslíš? Ano. Mně to přijde už normální asi, tak to je. Takže já bych se trošku vrátila k tomu našemu tématu. Já na teba mám otázku, že jako chtěla bych trošku přiblížit to třeba pro mě a pro ostatní, kteří třeba v tom ještě nejsou tak trénovaní nebo neví ani sami, jestli se s tím třeba setkali, tak třeba jak to přišlo tobě, že ses poprvé setkal s tím vyšším já. Mm. Jak ti to poprvé přišlo, v jaké to třeba bylo situaci, jestli třeba budeš chtít říct, nebo jak jsi to jako pocítil, že tohle je třeba něco víc, že... Takže prosím, můžeš? Mm-hmm. Já jenom tady přišel tady takový jeden dotaz na Skype, nesouhlasím, že většina tvoří standard krásy. Je to menšina, která ovládá média, také vybírají jen určité archetypy. To je přesně ono, o čem jsme mluvili, možná je to jenom špatně pochopeno, že skutečně, já jsem říkal, že právě někteří, že ta společnost, jak se zrovna přikloní, proto jsem mluvil o tom, o těch mongoloidních typech, kde by skutečně ten člověk třeba se mohl jevit úplně jinak, ale to není dogma, jo? To je prostě příklad, který prostě třeba zrovna ten člověk pochopí jinak, tak ano, souhlasím s tím, že ti ideální, kterých je menšina, tvoří obraz té krásy, kterou ta společnost ale musí přijmout. To znamená, že pokud tu hru chcete hrát s těma lidma, kteří tu realitu takovou prostě nastňují, představují, tak vy jste ti, kteří tu na tu hru přistoupíte. Vy jste ti, kteří tu hru prostě akceptujete a kteří ten idol té krásy přijímáte. Protože třeba i, já nevím, teďka tady mluvím se ženou, takže víte, že chlapi jsou různí, někomu se líbí holky, někomu vdolky a někomu se líbí štíhle a někomu prostě se líbí kypřejší tvary.
Není to vůbec tak jednoznačné, já si myslím, že právě mnohdy, a to jsme u toho vyššího já, právě že nás to vyšší já může vést k určitému poznání, ale jak jsem se já dostal k tomu vyššímu já? Můžu ještě já k tomu něco? Ano, můžeš. To je úplně přesně to, o čem jsme se bavili úplně na začátku. Mně a tobě to bylo jasné, byli jsme na stejné vlně, jak to myslíme, ohledně toho, že si každý představuje jiného. A tady posluchač si představil něco jiného pod tím pojmem, jak jsme se bavili o té společnosti a o té kráse. Vidíš, a to je přesně ono. On si představil něco jiného, nebo jako pochopil to jinak, vyložil si to jinak, ale v důsledku jsme mysleli všichni to samé. No, víte, má tam pravdu třeba, že to tvoří média z velké části, jo? To má naprosto pravdu. Ale jak kdyby ta pointa, že on si to rozebral a pochopil takhle, a my jsme to rozebrali, pochopili takhle, ale pointa byla stejná. Jasně. Že si to každý představil jinak, tak jak ten film. Přesně tak. Teďka je otázka, jak jsem se dostal k tomu, jako kdyby k tomu vyššímu já. A teď jsme možná v tom mysterióznějším podání tomu, když si budeme říkat vlastně, co to vyšší já je. A zkusme si uvědomit i jednu věc, a já budu, ty informace možná budou v průběhu trošku houstnout a budou víc jako kdyby odborné, protože slyšela jsi někdy o regresích, o zpětných regresích a o tohle, když se člověk vrací do svých životů minulých? Znám to slovo, vím, že jako jsou nějaké třeba regresní terapie, kde třeba mě pomůžou s tím jako vybavit si třeba, co bylo. Takže jako trošičku o tom povědomí mám, ale ne, že bych věděla to nějak extra moc něco. Takže začneme trošku, jako kdyby do toho šťourat hlouběji. Představ si, že vzhledem ke kosmickým zákonům prostě člověk na této úrovni, to znamená na tom našem 3D dvorečku, který se učí žít, učí se se svými smysly nějakým způsobem operovat, zvládat je, směřovat je, prostě něco říkat, něco si myslet, tak je na tom úplně, dá se říct, skoro nejnižším úrovni poznání, které vlastně značí, jako kdyby dítě, které se narodí a teďka začne řešit některé věci a domnívat se, že to tak je. V průběhu, jak dospívá, tak prostě ty informace, které mu přicházejí a ty životní situace, ho vyvedou mnohdy, jako kdybyste iluze toho, že ten svět funguje jinak. Ale já bych tu teorii ještě možná trošičku otočil s tím, že pokud si skutečně vezmeme člověka, a teď si představte ten zdroj, jo, tu neskonalou moudrost, lásku, porozumění, pochopení, prostě vnímání napříč dimenzemi, napříč časem, vším, tak zkuste si uvědomit to, a ono se to v hodně teoriích prostě o tom mluví a píše, že člověk skutečně tady v tomhle světě je v nějakém matrixu, nebo můžeme říct v simulátoru, kde se učí zvládat určité životní situace, má nějaký učební tréninkový plán, tak jak třeba ve škole rozvrh hodin, jenom s tím rozdílem, že to vyšší já, když se teda takhle budeme na té jednoduché úrovni bavit, ten plán naprosto přesně zná. A ta existence, to naše, tím, čím se pasujeme, jako kdyby to my, kdy jsme si sami sebe vědomí, tak to je vlastně, jako kdyby jsme si to představili, že to je, je to takový, že my jsme spojeni s tím vyšším já, s ničím, proto vyšším, že představte si něco moudrého, představte si režiséra, který režiruje film. A teď my jsme ta figurka, ta postava, kterou ten režisér režiruje a teďka přichází ty různé životní situace a ten režisér prostě je buď to spokojený nebo nespokojený s tím, jak se ten herec projeví, jakým způsobem to stvární, protože ten režisér má o tom představu, jak by to mělo vypadat. A podle toho
jestli ten člověk vlastně jako kdyby naplňuje tu představu toho materiálu, toho scénáře, který ten režisér režíruje, tak podle toho jako kdyby upravuje ty pokyny, které vám jsou sdělovány skrzeva ten vyšší já, nebo když to takhle nejde, tak skrzeva tu simulaci, ten scénář, který vám to vyšší já podává. To znamená, pokud si budete to představovat, že skutečně je to něco dogmatického, já už v poslední době jsem i dalek toho třeba těch zastánců tvrdých karmických principů, protože pokud to všechno budeme brát jako nějaký trest, jako nějaké vždycky nějaké odpracování si něčeho, tak když máte, pokud jste třeba už dospělí, máte děti a podobně, tak víte, že ten trest v některých případech má svoji výchovnou roli a v některých případech ne. A člověk podle toho, co volí, jaký způsob volí, tak ovlivňuje to svoje dítě jako kdyby do budoucna. A je to mnohdy vidět třeba, pokud máte vedle sebe různé ty archetypy těch lidí a vidíte rodiny lidí, kteří prostě mají třeba tíhnou k určitým věcem, a já nechci třeba říct, že jsou bohatí nebo chudí, nebo jsou věřící, nebo jsou ateisti, anebo že právě kopírují nějaký vzorec, kdy bychom z toho pohledu řekli, že vychovává to dítě správně. A pokud máte dostatek času na to, byste pozorovali, co z těch dětí potom vyroste, tak je to přesně ten princip toho propojení. Když ten člověk na to dítě s proměnutím se vykašle, tak z toho dítě vyroste takový prostě samorost. Jo? To znamená, že opravdu, když nemá ty příklady, když s ním někdo nemluví, nevysvětluje, tak to dítě ze své nevědomé role vlastně kopíruje třeba ty životní vzorce třeba těch svých spolužáků a podobně a mnohdy nemusí být vždycky správné. A tam si můžeme, takhle si můžeme připodobnit právě i tu práci toho vyššího já. Pokud vy to propojení nemáte, tak vy vlastně s tím režisérem jste pozbyli nějaký kontakt. A co si budeme říkat, tady je většina lidí, kteří nadávají na svůj život, jak je líská tím životem, proč tím pořád procházejí a jak pořád strádají, nebo mají tyhle problémy, rozpadají se jim vztahy, prostě nemůžou se prosadit, jo, a podobně. Přesně to je ono. To znamená, my, když jsme se narodili, tak jsme vstoupili do takzvané nevědomé inkarnace, já to takhle nazvu. To znamená, že to naše vědomí nezná ten plán těch úkolů, které my máme v tom životě zvládnout. Pokud bychom je znali, tak bychom se právě přesunuli do té vědomé inkarnace. To znamená, že bychom byli schopni na těch úkolech pracovat, protože bychom přesně věděli to zadání. Tak když jdete na nějakou zkoušku a někdo vám dá prostě otázky a vy víte, že si je naučíte a že ty otázky prostě v tom testu zazní. Tady jdete úplně naslepo. A pokud k tomu propojení právě třeba nedojde, nebo nejste schopni si uvědomovat určité věci, ty zákony vám nic neříkají, tak se v tom životě plácáte a prostě fakt to je zhora dolů, prostě po té periodě to jde nahoru dolů, ten život se skutečně hýbá, jednou jste nahoře, potom jste dole, ale to vystředění se jako kdyby do toho nulového bodu vám pořád nejde. A někteří lidi, ke kterým se třeba vztahujete, tak tím životem plujou. No a tím se dá i vysvětlit to, že podíváte se třeba na lidi, kteří dělají stejnou věc. Jsou to podobní lidi a podobně, třeba i mají podobné povahové vlastnosti, podobné propozice a každý tím životem jde úplně jinak. Někdo se s tím rve a někdo tím proplouvá a teď si řeknete, jak je to nespravedlivé, jo? Že ten člověk to takhle tím pluje a vás to líská zleva doprava. Proč to tak je? Hele, proč to tak je, Gábi? No tak a je to, jak ten člověk myslí, co si přitahuje, na co myslí, prostě říká si, jo, to je na prda a to mi nevyšlo a teďka tam tomu se daří, tak já mu závidím, tak si to furt jenom přitahuje a plácá se v tom a je to horší a horší. Jenže já mám právě k zamyšlení, že mám jednu kamarádku a ona
je právě taková, že jako nadává často a tak, a já jí vždycky říkám, musíš myslet pozitivně. Tak už si z toho děláme srandu, je to taková naše mantra. Jako jo, já musím myslet pozitivně, ale bere si to, tak já jsem z toho ráda, že si to bere, ale ona toho hodně prožila v životě. A věci, které ani zas tak neovlivní, jo, prostě onemocnila jí maminka a v nemocnici to pokazili takovým způsobem, že ona umřela, jo, a to prostě ona jako človíček asi neovlivní, nebo co ty myslíš? Myslíš si to, že jde to ovlivnit až tak, že třeba mohla nějak dělat tu maminku, nebo něco ji to jako docela zasáhlo, celkem si myslím, že hluboce, protože odešla poměrně mladá, ta její maminka, nebyla ještě moc stará a nemusela odejít, protože to pokazili a ona se o ňu starala, ona dělala všechno proto a ju to hodně poznamenalo. Tak co si myslíš třeba o takových životních situacích, kdy jako který nás hodně ovlivňují, přihodí se třeba špatně a nemáš za stolik jako možnost pro to něco udělat? Hele, tohle, pokud nás poslouchají lidi, kteří jsou jako kdyby na začátku cesty, tak tyhle informace, které prostě tady kolikrát padnou, tak nemusí být vůbec příjemné a ti lidi je nemusí přijmout, nemusí natož, aby je třeba pochopili, protože na začátku jsme si řekli, že ten člověk je natolik ještě s prominutím takové tele, že kdyby měl ten osud a tu moc něco měnit a něco do některých věcí tak zasahovat. Proto se bavíme pořád o nějaké simulaci, o nějakém Matrixu, o něčem. On, ten Matrix může být vnímán tak, jak podle toho filmu Matrix, prostě jako něco zlého. A nebo taky může být vnímán jako simulátor, dejme tomu, třeba pro leteckého pilota, který když se stane pilotem, tak se jim stane teprve potom, až si prakticky sedne do toho kokpitu toho letadla, které v tom simulátoru je naprosto totožné podle toho typu, na který se specializuje. Takže ten kokpit je naprosto totožný s tím originálem a on prostě startuje, roluje, přistává, zvládá krizové situace, turbulence, různé prostě naprogramované věci, které třeba nejsou vůbec příjemné. A spadne 10krát, 100krát, jo, prostě přitom zahyne celá posádka. A on po tisíce teprve prostě se mu ty procesy tak zautomatizujou, tak vyspěje, tak už prožil všechny tyhle situace, kdy ztratil posádku, kdy několikrát to letadlo rozbil, prostě kdy urval podvozek, kdy prostě byl vítr velký při přistání, jo, kdy nebudu do těch technikalí zabíhat, není to důležité, ale je to příklad. To znamená, že ten člověk skutečně projde tolikati simulovanými situacemi, které vzhledem k tomu, jak ten simulátor je věrný, jak je přesný, jsou natolik reálné a pravdivé, že skutečně vedou k určitým podmíněným reakcím toho člověka a do jeho nevědomé kompetence, ale do podvědomé kompetence se zaryjou určité vzorce chování, které se dají říct, že vlastně se naučí. Já nevím, ty máš řidičák? Mhm. No. A představ si, že když jsem dělal řidičák já, tak ještě byly takové ty autoškoly, kdy jsme sedli do takového trenažéru a teď nad hlavou jsme měli takový kotouč a teď jsme fakt v tom simulatoru projížděli ty křižovatky a protože my jsme nikdy auto neměli, tak pak vlastně přišlo k tomu reálnému nasednutí do toho auta. A ten instruktor mi říká, no tak a jeď. A já říkám, já jsem v životě v autě nejel. A přišlo vlastně, jako kdyby skutečně k tomu, kdy jsem musel osvědčit, že ty reakce, prostě brzda, plyn, spojka, že jsem měl natolik z toho simulátoru zvládnu, takže jsem měl zautomatizované, že skutečně jsem byl schopný prostě zařídit ten kvalt, rozjet se a poté silnici nějakým způsobem to auto bezpečně řídit, jo. Takže ve své podstatě jsem v reálu musel prokázat to, co jsem se v tom simulatoru naučil. A pokud se na to budeme dívat z tohohle pohledu, ač to někdy pro spoustu lidí bude strašně bolestné a strašně nepřijatelné,
tak pokud ujdou určitou tu vzdálenost, dostanou se do určitého bodu poznání, tak začnou ty věci vnímat jinak, ale chtít po nich, aby jsme jim dneska vysvětlili, co je to vyšší já, jakým způsobem s ním mají komunikovat, jakým způsobem to vyšší já mnohdy je vede do situací, které pro ně jako nevědomé znamená i něco velice nepříjemného, protože pokud tím neprojdou, tak to nezažijou, tak to nejsou schopni už potom posoudit. Ten samý příklad, jako myslíš, když to zrcadlo, to nastavené zrcadlo, že? Malé dítě přestane sahat na horký sporák do té doby, než si na něho nesáhne a poprvé se nespálí. Pak už si dá pozor, jo? Co se stalo? Ono bylo nevědomé, došlo k interakci, došlo k tomu dotyku, došlo k tomu, že prostě proběhla interakce mezi tou horkou plotnou a tou kuží, došlo k spálení, došlo k bolesti. Z toho pohledu, dejme tomu té matky, došlo strašně nepříjemné věci. Prostě to dítě prošlo určitou zkušeností, která bolela, která byla špatná. Od té doby už to dítě na ten horký sporák nesáhne. Protože tou zkušeností prošlo. Takže já se teďka zeptám, myslíš si teda, jakoby, že to teda není vhodné téma? Ne, já si myslím, že to téma je vhodné, jenom pokud bychom ho vzali v takové odborné pojetí třeba toho, jak to cítím já nebo jak to vnímám, protože třeba některé věci už mám, já nevím, zpracované, možná zpracované, jo? Prostě říct, že něco zvládáš, nebo to je strašně pokrytecké. Vždycky, když si něco řekneš, že už to zvládáš, nebo něco, tak ti to dá sežrat, jako kdyby možná to vyšší já zrovna. Protože tvrdit, že něco už zvládáš, je egoistické. Jo? Ano, mám o tom povědomost, nech někdo posoudí a většinou život to posoudí a ty situace, do které přijdeš a jiní lidi, jestli to zvládám. Sám o sobě říct, že to zvládám, je pořád hra ega. Víš, já není to tak, že bych si nemyslela, že nás neposlouchají třeba úplní začátečníci, ale přece jenom už máš prostě nějakou dobu pořady a dalo by se říct, že třeba úplní začátečníci si můžou vyhledat ty začátky, jo, kde to vysvětluješ prostě od nuly. Takže by se jako teoreticky mohlo dát předpokládat, že pokud už tě lidi nějakou dobu sledují, tak přece jenom už jako ví něco o tom, prostě o čem děláš pořady. Já vím, ale víš, co je, Gabi, na tom to tristní a to jako kdyby takové, dá se říct, slyšela jsi někdy v tvrzení, že v jednoduchosti prostě je jako to podstatné a podobně, že my mnohdy kolem toho, jako kdyby spoustu věcí nakecáme a teď třeba ti naši posluchači prostě hltají názory jednoho, druhého, třetího a každý řekne, já jsem viděl tohle a já jsem se spojil takhle a to je ta metoda, kterou byste mi... Víš, jak jsem ti na začátku říkal, že každý máme samostatnou jedinečnou DNA, to znamená, my jsme každý jedinečná bytost s jedinečným plánem, s jedinečným scénářem. Nikdo ho nemá stejný. Každý zvládá věci úplně jinak a pro každého jsou ty interakce nastavené. V rámci třeba prvního rodinného kruhu. Pokud si někdo všimne, má rodinu, má manželku, třeba děti a podobně, tak si může všimnout jedné podstatné věci, protože v tom prvním rodinném kruhu většinou se ti lidi jako dostávají do toho života v tom, že řeší v té interakci ty problémy. Jediné řešení a jediná akce je v pohybu. To znamená, že pokud vlastně probíhá nějaká statická věc, kdy nic není v pohybu, tak se nic neděje a nic vlastně se z toho nemůže. Nic z toho nemůže vyplynout, nic se nemůžete naučit a podobně. Takže pokud budete říct, že nebudete dělat nic, abyste nic neskazili, no tak se nenaučíte v životě vůbec nic, jo? Ano, to se nikam neposunem. Jo, ale to jsou ty životní příklady, kterých se člověk, pokud začne být vnímavý, pokud začne být prostě probuzený, tak si začne všímat úplně sprostých, zprominutých věcí, jo? Takových fakt jako jednoduchých věcí, kdy někdo přijde a někdo vám vynadá, jo? A teď vy se do toho
zapojíte do té hádky a teď se prostě začnete přetlačovat, kdo má pravdu a podobně. Jo? Pokud z toho vyššího poznání člověk se na to podívá, tak je to boj o energii a čím víc vy jste nestraní, tak tím víc ten druhý se vzteká. Jo? Můžete si to vyzkoušet na nějaké akci, že člověka, na kterého nebudete reagovat a prostě budete mluvit věcně, budete v klidu, budete naprosto nad věcí a budete si vědomí toho faktu, že tady nejde o nic jinčího než boj o energii, boj o prostě určitým způsobem boj o ega, ale ono to se všechno, dá se říct, té simulaci děje, a můžeme to nazvat bojem o energii, bojem prostě mezi určitou akcí a interakcí, protože vždycky z fyziky akce vyvolá reakci. To já můžu říct, že to já vnímám třeba i s tou mojí kamarádkou, jak ona jak kdyby prostě mluví tak jako Ježíš, já jsem viděla ve zprávách, jo, prostě a to. A já se v tu moment snažím fakt třeba jako v uvozovkách vypnout prostě jako no a co, tak někde něco, to prostě oni to schválně dělají, aby jsme z toho měli depky, prostě jako tak, i když ji třeba poslouchám, že to nejde úplně vypnout, tak si to jak kdyby neberu k sobě, jakože si z toho nedělám, jo. Ale je to právě, že zrovna takový ten pocit, že ona něco sleduje, má z toho špatný pocit, pak mě to vykládá, čímž pádem se jak kdyby nechtěně snaží mě do toho vtáhnout taky. Jo, a já jako bojuju s tím, že se nechci nechat. Takže když třeba potom se bavíme o té práci, že no viděla Zuzu, ta potvora, ona zas tam byla a Zuzu dělá tohle, to je tak nespravedlivé, ty se tady dřeš, tebe nikdo neocení a ona nic nedělá a stejně každý všechno dovoluje. Tak já jenom prostě na to už říkám, hele, já na to kašlu, prostě, já to mám v paži, jak se říká, a prostě, co mě je po ní, no, tak je to kráva a prostě já s tím stejně nic neudělám, já dělám tak, jak já chci mít svědomí a prostě, ať si dělá, co chce, já na ní peču, prostě, říkám, nemluv ani o ní, já na to ani nechci prostě nějak jako myslet, nějak to rozebírat. Co to má za smysl, když se budeme každý den bavit o tom samém, co zase udělala nebo neudělala. No stejně to nezměníme a jenom zbytečně se naštvem a pak neusnem doma, protože budeme naštvané. No. Tak jako snažím se to třeba tak nebrat, nenechat se do toho stáhnout, prostě to, co ona mi třeba vykládá, jo, ať už o televizi, nebo ju to mrzí, ju to rozčiluje prostě a já se snažím se z toho vyvlíknout, no, abych to nebrala tak stejně, jak ona. Říkám, jo. A co, jenom poslední věc ještě, říkám, co je ti po ní? Říkám, proč si z toho děláš, ty tady jako třeba plačeš, že je to nespravedlivé a říkám, proč myslíš, že ona tě nesnáší? Ona tě nesnáší z toho důvodu, že moc dobře ví, že jsi lepší než ona. Že prostě to z tebe cítí, že ty to nemáš zapotřebí se tak ponížovat před mistrem nebo tak. Říkám, ona to moc dobře cítí a proto tě nemůže vystát. Že jo? No. No, hele. Je to těžké do toho nezabřednout, no. Je strašně těžké tady třeba říkat některé vyšší principy třeba pro lidi, kteří, jak ty si vzpomínala tu svoji kamarádku, která přišla o maminku, třeba pro lidi, kteří prošli určitou velkou bolestí, prostě třeba ze ztráty rodinného příslušníka. To je jako volit ty správná slova, být tím jako kdyby jemným přítelem, který ty slova prostě je schopný tak zvolit, že tu duši jako kdyby nepoškrábe, neponičí, nepřidají bolest, ale pohladí, prostě posune ji dál, utěší, je neskutečně těžké. A ono proto třeba, když tady mluvíme v tomhle velkém prostoru, kde nás lidi poslouchají, tak věř tomu, že spousta lidí, kteří právě jsou na té vyšší úrovni, třeba kteří si řeknou, tyjo, co oni to tady melou za jakési základy, tak ať řekne konečně prostě, jak to je, jak se s tím vyšším já spojuje a všechno. A je tady
možná daleko víc lidí, kteří to v životě nezažili, kteří prostě se s tím perou a když jim budeš, když těmhle s těm lidem řekneš, že třeba ta bolestná ztráta v jejich životě bude do budoucna mít nějaký významný vliv, nebo že to přivede někam jinam, tak v tom okamžiku, kdy ten člověk prožívá tu strašnou bolest té ztráty, tak tě, víš, kam tě pošlou, jo, ti lidi? No, oni řeknou, že je to nezajímají, no, že teď prostě si prožívají tohle, no. To je ta věc, kdy skutečně, pokud oni už třeba by určité věci byli schopni prožít, nacítit, tak by ten, už by ten princip pochopili, nebo by to přijali jinak, líp možná, nebo by byli schopni to přijmout s větší pokorou. Ale od někoho druhého to přijmout to prostě nějak, kdy to ten člověk zjednoduší, kdy třeba bude i, já nevím, málo citlivý, tak je to strašně těžké, jako ty slova volit, jo. A já mám s tím osobní zkušenosti a mluvím se spoustou lidí, kteří některé věci chápou, a můžu ti říct, že když jsem k určitému poznání došel, tak jsem hledal lidi, s kterými bych si o tom mohl otevřeně promluvit. Mohl bych si promluvit o pocitech, které mám, o věcech, které mi přicházejí, kde ke mně třeba to vyšší a promlouvá. A věř tomu, že třeba taková ta komunikace, kdy to vyšší já, jsem trošku nachlazený, kdy to vyšší já necháš proudit, tak je třeba i v tom vyslání je strašně těžké se do toho stavu dostat, kdy já nebudu mluvit, ale to moje vyšší já bude mluvit mými ústy. A to skutečně bych se musel dostat do určitého stádia, kdy opravdu ty slova potečou a já se budu sám nad tím divit, kde to ze mě takhle šlo. A to třeba, když jsem tvořil některé meditace, tak já jsem vůbec nevěděl, z kama ty slova přicházejí. Já jsem prostě si zapnul muziku, zavřel jsem oči, přivedl jsem se do určitého stádia a teď najednou jsem začal mluvit a vůbec jsem nevěděl prostě co bude dál, co bude za minutu, co bude další sekundu. A teď to přicházelo, ta inspirace, a teď ty slova tekly. Já jsem se nezakoktal, já jsem se nepřeřekl. A všechno, třeba půl hodiny jsem byl schopný naprosto plynule hovořit. To nejsem schopný, to málo kdo třeba je schopný, protože já třeba si nepřipravuju žádné materiály, které bych měl v písemné formě, aby to nebylo strojené, aby to bylo takové, jako kdyby opravdovější, a třeba když ten slovosled není, tak je kostrbatější, tak třeba ti lidi, pokud mě navnímají, tak cítí, že se snažím to říct tak, jak to cítím, a že nic nepřikrášlu, že prostě takhle to zrovna ze mě padá a oni se s tím můžou stotožnit, nebo nemusí. No, ale, hele, dívej se, máme hodinu za sebou, já bych navrhnul ještě jednu písničku, že bychom si dali, a pak ještě se vrátím k tomu, teda pro ty, kteří jsou třeba dál a výš, tak bychom se zkusili na to vyšší a podívat ještě z trošku vyššího mysteristického pohledu. Co říkáš? Já jsem nechtěla říct, ale čekala jsem, až domluvíš, takže můžeme si dát přestávku. Výborně. Tak, dozněla nám písnička Susan Vega, Luca. No a my se vrátíme k tomu tématu. Já možná po této písnice řeknu Gabi, jestli třeba by chtěla nějak upřesnit to téma, nebo aby mě nasměřovala někam, co třeba, jak jsem uhnul, a pokud bych chtěla něco takového konkrétního, aby to skutečně ten rozhovor nebyl podle toho, jak já tady své teze nějakým způsobem do éteru pouštím, ale aby jí třeba fakt odpovídal na ty otázky, které jí zajímají. No, tak já jsem právě doufala, že to bude jakoby ve stylu, že nám třeba povíš, co jako funguje tobě konkrétně, nebo ty, jak to máš konkrétně, a zatím to tady vypadá, že se ti do toho moc nechce. Takže, jak mi to funguje? No, když mám tady třeba jedno podtéma. Hele, jsi stoprocentně jistá, že máš své vyšší já? Jako já? Ano. A nemá ho každý? O to nejde. Na tvé úrovni poznání, v tvém případě, ty se ptáš konkrétně mě, ptám se tě,
jestli jsi si stoprocentně jistá, že máš své vyšší já a bezmezně tomu věříš. No tak spíš bych řekla, že já v to doufám, že jakoby kolikrát, když jsou nějaké ty životní situace, tak jako prostě tak nějak pustím, že jako prosím, jako dejte mi nějak vědět, jak se mám rozhodnout, nebo prostě ať mi něco přijde, jako beru to takhle. Druhá doplňující otázka je, jsi schopná se vždy podle toho, jaká ti přijde odpověď od tvého vyššího já, se podle toho zachovat a plně se tomu podřídit? Ano. Tak, takže to je první předpoklad toho, že skutečně jsi na to připravená, protože s vyšším já komunikujete úplně všichni. Vyšší já prostě ve vás dřímá, je opravdu ve vás ukotveno a bez toho, aniž by to vyšší já ve vás bylo, tak už byste na tomtohle světě nebyli, protože určitě jste, pokud jste trošičku jako vzdělaní, tak víte, jak existují ty dvě nítě, ta sutratma a antakarana, která prostě, kde to skutečně probíhá, to propojení. Je to něco, jako když se narodí dítě a je propojeno s tou matkou, tou pupeční šňůrou. A pokud je v tom břišku té maminky, tak přes tu nít probíhá veškerá výměna látková, veškeré živiny, krev, všechno prostě funguje tak, jak má. A pak najednou dojde k tomu, že to dítě se narodí do toho světa, ta pupeční šňůra se přeřízne a to dítě najednou si hledá jako kdyby ten vztah k té matce. Takže moje rada, čím upřímněji budete své vnitřní a vnímat jako svého nejlepšího přítele, svého učitele, který se nikdy nebude mýlit, protože zná ten váš scénář, zná vás, budete se upřímně k němu vztahovat a budete ho žádat o to, aby s váma komunikovalo. Prostě, ale to skutečně musí být takové, jako když dítě přijde ke své mámě a je si vždycky vědomo toho, že ta maminka prostě má pro to dítě to největší pochopení, tu lásku, že ho vždycky chce ochraňovat, že vždycky prostě u něho najde to zastání. Takový vnitřní interní stav si musíte vyvolat. Vzpomeňte si na to, co jste cítili ke své mámě. K svému tátovi cítíte jiné pocity, ale ta máma je jedinečná bytost právě tady v tomhle. Zkuste se dostat do toho stadia, do toho stavu, kdy s tou láskou a s tím obrovskou nadějí poprosíte o ten kontakt s tím vyšším já. To vyšší já je neskutečně připraveno k vám hovořit. To je vždy poslouchá, vždy je prostě nastartováno a čeká na to, až u vás dojde k takovému stišení, kdy všechny starosti tohoto světa, všechny vaše bolesti, všechny vaše pocity jdou stranou a vy vytvoříte prostor k tomu, aby vyšší já k vám promluvilo. Každý si budete vytvářet individuální spojení. Není univerzální věc, která funguje jednomu a druhému nefunguje, nebo funguje úplně všem. Prostě to napojení musí být interní, tak jak ten váš vztah třeba k té mamince bude u každého zvlášť. I u sourozenců každý bude tu mámu milovat zvlášť. Prostě je to vyjádření jako kdyby nejvyšší touhy, pochopení a porozumění tomu, proč s tím vyšším já chci mluvit. Co od něho chci slyšet? Že nechci slyšet to, co já si představuju, že mi řekne. To, že mnohdy, když přijde ta komunikace, tak bude to přesně podle mých myšlenkových konstruktů, které já si vytvářím právě teď. To je přesně ten styl, kdy vy si představujete, že chcete třeba nové přátelství, nový vztah a teď si to vysníte. Teď už to máte v představě, jak to bude vypadat. A ono to přijde úplně jinak, v jiné formě, v jiné podobě. A vy to odmítnete, protože to není podle té vaší představy. Od koho to přichází? Od vašeho vyššího já nebo od vašeho ega?
Já se omlouvám, že jsem teď rachotila mikrofonem, ale mě zaskočilo, tak já jsem potřeba zakašlat, tak já jsem nechtěla ti do toho kašlat. Jo, v pořádku, já tady taky kašlu, protože jsem nachlazený. A tohle, když ti řeknu, tak spousta lidí, já třeba někdy říkám dost zásadní informaci a pak se třeba člověka, který se na něco ptá, tak se ho zeptám, co ta základní informace byla. Jakým způsobem, co k němu promluvilo, co do toho jeho srdce proniklo, jak tu informaci pochopil, jak si ji zapamatoval. A ten člověk třeba mnohdy, když se ho na to zeptám, myslím, že jsem to dělal i s tebou, tak začne prostě vytvářet určité konstrukce a teďka třeba začne říkat věci, které třeba, o kterých jsem vůbec nemluvil. A to je přesně ono, jo, že my někdy prostě nejsme ještě na to připravení. Přijmout tu odpovědnost, přijmout mnohdy třeba i tu tíhu toho, co to vyšší já nám je schopno podat a podobně. Protože nemůžeme si představovat, že to budou prostě věci. Vemte si, že když si třeba vytvoříte, já nevím, zrcadlo svědomí, tak tam vy sami jediní jste schopni do toho nitra svého nahlédnout a vidět ty nejčernější stránky toho, co třeba v životě jste provedli a podobně. To nikdo z vás neví. A když to někomu neřeknete, tak prostě je to mezi vámi a tím vyšším já, nebo tím stvořitelem, nebo tím univerzem, nebo jak to nazvete, ti to vědí. To znamená, to je ta ještě větší pouto, ještě užší pouto, než je právě třeba s tou maminkou. Jako, jo? Je to prostě něco, kdy tohle je součástí vás, to vyšší já, to jste vy. Ono komunikuje přímo samo se sebou, s tím výhonkem, s tím semínkem, které zaslalo do té vaší existence. A kdo má větší jako kdyby touhu potom, abyste tím prošli nejlíp, abyste to prostě všechno zvládli. Tak jak ta maminka s těma křídlama, ta kvočna prostě nad těma dětma sedí a teďka je chce ochránit, tak přesně tak je to s tím vyšším já. Takže ten vztah, a teďka, já nevím, ty jsi asi čekala, že ti řeknu nějakou techniku, kterou se prostě s tím vyšším já spojit, že? No, tak původně jsem to tak myslela, ale když to takhle formuluješ, takhle to říkáš, tak jako ono to jako stačí, když to tak vezmu. Já jsem zas nečekala, že mi to až tak řekneš, jo, protože na to jsem přišla, že každý to máme jinak a ty jsi to taky říkala, vyplývá to celého toho rozhovoru, že vlastně každý to vnímáme jinak. I jak nám ten posluchač psal, jako úplně jiný věm, než jsme se bavili, jako a přitom to bylo k tématu. Takže ono, i kdybys tady nakrásně řekl svůj vlastní způsob, což jsem původně chtěla, se přiznám, tak mě to jako, ale protože mě to zajímalo. Tady nejde o to, že já to zkusím, mě to pak fungovat nebude, ale mě prostě zajímalo třeba, jak to děláš ty. Víš jak? No, ale já ti to klidně řeknu, jak to dělám. Když to ale řekneš takhle, tak je to jako dobré i tak. Prostě řekl svým způsobem nějaký návod, jako jo. Berme to takhle, že jsme na téhle úrovni, jsme kromě komunikace s tím vyšším já, jsme ovlivňovaní spoustou dalších entit. Na své vědomé a podvědomé kompetenci, to znamená, proto já vždycky říkám, že spousta věcí je hodně nebezpečných, jo, a že fakt jako, aby lidi prostě začali ty začátky vnímat fakt jako vážně, že to není zas až taková sranda, jo, protože ono je to hra s ohněm, jo, je to simulace, ano, ale ty chceš někam dojít, to znamená, a zase si natolik vědoma a svébytná bytost, že ty můžeš přijít a říct si, chci komunikovat se svým vyšším já. Odmítám veškeré zásahy entit, které mají na mě negativní vliv, které se chcou na mě nabalit. Chci jenom, aby moje propojení probíhalo s mým vyšším já. Přijmu tu první myšlenku, která přijde od mého vyššího já. Vše ostatní, co bude následovat, když si to budu vědomě zdůvodňovat, proč ta myšlenka přišla, už je můj egoistický myšlenkový konstrukt. Budu se upínat na to první, co mě napadne, když na tu dotazku položím dotaz. Kdo dělá se siderickým kivadlem, tak
taky. Je spousta lidí, kteří prostě si vezmou kyvadlo a teďka začnou, nebo já nevím, hodně to dělají třeba mamíny, že si dají prstinek na niť a teďka bude to holka, bude to kluk, dají si otázku podvědomou, ale už si nikdy nepoloží, nebo nedají si tam tu podmínku, a kdo se mnou komunikuje? Kdo zadává pokyn k tomu, aby se vytvořilo tohle nebo tohle? Když se ptám... To je tak trošku děsivé, když to říkáš. No jistě, jako, dítě, vem si, že jaký je rozdíl mezi černou a bílou magií? No velice tenká, někdo tam je. O tom už jsme se bavili. No. V nějakém pořadě spolu. Jo, je to skutečně ten nejčistý záměr, protože proto třeba i kolikrát to vysílání není vůbec žádná sranda, protože vyjadřovat tady nějaké své pocity je docela... Já proto nechci říkat konkrétní věci, spíš chci nabrat ty lidi, aby prostě sami, jako kdyby se sami ze sebou spojili, aby si to uvědomili a aby byli opatrní i v tomhle, když to budou dělat, jo? Protože aby si dali tam tu podmínku, že chcou třeba se spojit jenom s tou svou vyšší čistotou, prostě s tím vyšším já. Aby si dali podmínku, že nechcou, aby se jim do toho něco pletlo, aby je něco ovlivňovalo třeba, co nebude přímo třeba jenom vyšší já, nebo prostě, aby přijímali energii, když ji přijímají, aby si dali přímo mentální příkaz, že budou přijímat tu čistou energii, nezečistěnou, prostě nikým nezasetou s nějakým sémjem zla nebo prostě nějakých úmyslů, že to bude přímo od toho prázdroje, ta čistá bílá energie. Prostě tyhle podmínky, to je přesně tak, jako když ty se s někým něco dohodneš a teďka ta dohoda bude taková, že on ti něco udělá a ty mu za to něco zaplatíš. Když budeš chtít mít perfektně postavenou tu smlouvu, tak musíš vyspecifikovat přesně jednotlivé body, co ten člověk za tu tvoji odměnu, nebo za ty tvoje peníze, které mu dáš, za tu práci, co přesně vykoná. Protože ten člověk může mít naprosto jiný náhled na to, co chce, co tím myslí, a ty taky jiný. Ty si pod tím představuješ všechno, on jenom něco. A zkus se potom zpětně dohadovat, že to bylo jinak, jo? To je... Víš, když s tímhle zacházíš, tak prostě musíš všechny tyhle věci jako kdyby mít před sebou a musíš si vyspecifikovat tu rovinu, pokud to tak chceš. To znamená tu čistotu, dejme tomu, úplně do sebe menších detailů, aby tam nebyl prostor právě k tomu nabourání se, jo? Ale právě, že to je na tom to úžasné, jo? Že já jsem měla nějakou představu, já jsem jako třeba začátečník nebo tak a ty mi to teďka tady řekneš, jo? Že prostě, že si musím dávat pozor, že je to nebezpečné, mě by to třeba, jako samozřejmě, že by mě to napadlo, ale třeba bych nevěděla, jak si s tím poradit, jo? Tak to je právě na tom to úžasné, že prostě v dnešním pořadu, že jako to řekneš, jako i to, že si jakože varuješ, že to není prostě sranda, že jako nějakým způsobem si zahráváme nebo tak a že to může fungovat jako dvojsečná věc, jako. Hele, to je zkus se na podívat na kteroukoliv životní situaci, na kteroukoliv životní činnost a uvidíš tam dvousečnou zbraň. Jedeš na kole, je to fantastické, pohybuješ se, zvyšuješ si kardio, zvyšuješ si prostě svoji odolnost, svoji fyzičku, ale pokud se nabouráš... Venku je krásně. Venku je krásně, užíváš si to, ale ztratíš nepozornost, podíváš se někde, najedeš do díry a letíš. Hmm. A když tohle víš, tak si na to sakra dáváš pozor, aby si se nerozptylovala a velice si schopna hodně eliminovat právě tyhle ty věci. A teď, co je víc ze srdce klást nejdříve ty stinné stránky, které se tím můžou stát? Jako to jsou běžné obchodní praktiky, že se ukazuje to krásné, to prostě to nádherné, to všechno, to se, ti lidi se tak nalákají, prostě krásně se jim to vymaluje v růžových barvách. A o tom, co je stinnou stránkou, se nemluví. Ale my tady přece nejsme. To je úplně ve všem, no. No? Tak právě proto ti říkám, že celý život je velká škola. Pokud se naučíš s tímhle pracovat, s tímhle komunikovat, zjistíš, že celý život je velký trenažér, tak
jsi schopna ty jednotlivé fáze jako kdyby pozorovat ze strany třetí osoby, jako kdyby z té pozice toho vyššího já. Kdy vidíš, jak ty jdeš do nějaké situace, teď ty o tom víš, že ta situace třeba prostě, že ji nezvládáš, jo? Že někdo přijdete, jak ty třeba mluvíš o těch kamarádkách a teďka prostě tu situaci nezvládáš a vybuchneš. Jo? V tu ránu si tu životní situaci ještě nezvládla. Proto přišla a proto, když si ji uvědomíš, že takhle, že to bylo takhle a že to pro tohle prostě přišlo, tak jsi schopna se z toho poučit. Pokud ní neprojdeš, pokud budeš prostě mít ustláno na peřince, to je přesně ten případ těch lidí, kteří, já nevím, třeba celý život žijou v bohatství a teďka se něco stane a najednou spadnou do toho běžného života, tak oni většinou prostě si nejsou schopni sami ze sebou poradit. Oni jsou prostě úplně ztracení. Pak přijde člověk, který ho ten život líská a přijde do nějaké situace a vůbec mu to ani nepřijde. Jo? Těžko, na cvičišti, lehko na bojišti. Jo, je to prostě, jsou to ty principy, které, s kterýma se potkáváš každý den a proto jsem na začátku o tom mluvil, že ať se to někomu může zdát, že dostane nějaký pokyn, něco úžasného, co mu někdo řekne, nějakou techniku, kterou bych samozřejmě tady mohl rozpítvat, řeknu, tak ty vám tady vytvořím meditaci na spojení s vyšším já, jo, mohl bych to udělat, jo. Komu by to někdo by řekl, jo, mi to funguje, jo, spousta lidem to bude fungovat a pěti lidem to nebude fungovat. Proč? Protože to třeba zrovna nebyla jejich cesta. A pokud jim řeknu úskalí, pokud jim řeknu pravidla, pokud oni ten dům postaví na pevných základech, budou skutečně, nepřeskočí prostě to nebezpečné, seznámí se s tím, tak oni si od začátku budou dávat pozor a prostě a můžou tím celým procesem projít daleko bezpečněji a s daleko větším klidem a možná i dojdou dál. Ale to prostě to je individuální a každý máme svůj vlastní prostě vlastní divadelní představení, svůj vlastní scénář a proto se propojíme se svým vyšším já. Zkuste, když si pokládáš otázku, zkusi to Gabi sama. Ráno vstaneš, budeš před nějakou životní situací, polož si otázku, jak se máš v té životní situaci zachovat a zkus zachytit tu první myšlenku, která přijde. První. Úplně tu, která v zápěti přijde. A potom udělej to 10x, 100x. Zapiš si to. Pak si to vyhodnoť. Pak přijde ten tvůj myšlenkový konstrukt, který ti řekne, že jsou tam takové a takové, že by to dopadlo takhle a takhle. Tak si to zapíš si tu první a pak se s odstupem času k tomu vrať a podívej se, jakou statistickou chybu máš v tom, co tě vždycky napadlo jako první. A v tu ránu zjistíš, že jsi komunikovala s vyšším já. A že v tom není žádná magie, že v tom není žádná technika. Protože to vyšší já je součástí tebe. Ty se musíš naučit ho jenom poslouchat. Ty se musíš naučit stišit a uvěřit tomu, že mnohdy i ty případy, které nejsou zrovna podle tebe, které si nepředstavuješ, které jsi nevysnila, že se můžou stát taky nějak úplně jinak, takže mu jim budeš přikládat váhu. To je komunikace s vyšším já. Podle mě. Uspokojil jsem tě aspoň trošku? Jo, jako jo. Teda myslím v těch otázkách. Hele, tak já nevím, aby jsme neskončili u té první otázky a nevyčerpali celé 2 hodiny, jako jo. Máme nějak... Jako ona to postupně tak odpovídá na ty ostatní, jo? Jako ne, jo, no, jsme se k tomu nějak propracovali, aniž bych je položila. Takže je to fajn. Tak jo. Dáme teďka ještě poslední písničku, co myslíš? Samozřejmě dáme jednu moji oblíbenou, já mám třeba, ač je to velice kontroverzní zpěvačka Miley Cyrus, tak já jsem jí měl strašně rád v tom filmu. Mně se strašně líbila písnička, která odhalovala vlastně sama sebe, kdy ona se z té hvězdy, která žila dvojím životem, vrátila jako kdyby sama k sobě, poznala ty kořeny, poznala to, s kama přichází, kde vlastně jsou ty kořeny. A tak se z toho vyznala a je možná na čase, aby jsme každý udělali tenhle pořadek sami v sobě. Stali se zase zpátky sami sebou, tou jedinečnou bytostí, přiznali se z toho kopírování těch vzorců, uvědomili jsme si, že my jsme jedineční, že takové nás Bůh stvořil, jak si jsme. A právě proto jsme jedineční, výjimeční, prostě jsme
v očích Boha úplně stejně dobří jako každý jiný. Miley Cyrus, The Clamp. Takže jsme zpět ve vysílání, přátelé. Já vás zdravím, je možná tady doba, pokud chcete pomoct Gabi a chcete položit třeba nějakou otázku i vy, zavolejte nám na náš telefon 774 710 287 a třeba se zeptejte, třeba vám odpovím, třeba nebudu vědět, protože jsem jenom člověk, který stále se učí, stále chybuje a stále prochází těmito vzorci, o kterých jsem právě před chvíličkou mluvil. No já předám naší moderátorce Gabi slovo a můžeš se ptát? Děkuji za slovo. Takže já bych se chtěla zeptat, jak kdyby na tu první otázku, na kterou jsme se pak zatouvali úplně jinám a postupně jsme nakonec odpověděli úplně na všechno, co jsem měla v plánu. Takže bych se tě chtěla zeptat, kdybys chtěl říct, jako ty jsi říkal, že nechceš až tak moc mluvit jako o té situaci nebo o sobě nebo tak, že jak třeba, když poprvé ti vlastně došlo, že ti odpovídá něco vyššího než ty, že ti přišla ta myšlenka, tak jako nějakou tvoji reakci, nebo třeba, když bys chtěl odpovědět, v jaké to třeba bylo situaci, nebo tak? Já jsem prožil v životě spoustu zajímavých věcí a určitě u mě taky prostě, když jsem byl třeba v tvém věku, tak u mě taky nějakým způsobem jsem prošel zkušenosti, kdy mě záleželo na tom, já nevím, co si třeba o mě myslí moje okolí, nebo řešil jsem ty vzorce, nebyl jsem sám sebou. Já si myslím, že většina lidí celý život hledá sama sebe v sobě, to znamená přesně ten scénář, to propojení s tím vyšším já, protože pokud budete napojení, pokud budete v té koherenci, v té součinnosti a jako kdyby v tom informačním poli, tak začnete v tom číst, začnete číst to podstatné, co ve vašem životě je skutečně podstatné. Já ti řeknu třeba, že mě strašně pomohlo to, co jsme spolu probírali, to znamená, to bylo to učení těch karmických plánů, kdy, jak jsem ti říkal, kdy jste podvědomé kompetence, když ty přicházíš do nějaké interakce se životem a s věcma, které se ti dějí, každodenně opakují se ti ty situace, prochází s nima posad stále znova a znova a znova, nebo máš mindráky třeba z ničeho, jo? A ono to třeba graduje a někdo tě ponižuje, nebo prostě, jo, já si vymýšlím teďka situace, neříkám, že to týká třeba mě, ale z toho člověk není moudrý a říká si, proč se to děje právě mně. A jsme na tom počátku toho scénáře, když jsem říkal, že to vyšší já, zná ten směr, zná ten váš důvod, ten váš karmický plán, když to takhle nazvem, to, co, čím máte v životě projít, ten scénář, který si máte zahrát. A není vůbec důležité, že zná ten scénář, ale vemte si to takhle ještě. Člověk žije. Reálně můžeme říct, že prostě ta simulace, pokud ji takhle budeme nazývat, nebo prostě to, co vnímáme jako život, jako to, co jsme a čím procházíme, tak je, pokud je to simulace, tak je tak neskutečně reálná, že vnímat to jako nějaký proces, který se nám děje a který je s prominutím jako kdyby simulovaný, jsme třeba schopni pochopit až v ten den, kdy naposledy vydechneme, ta naše duše vlastně se oddělí, začne se vracet k tomu vyššímu já a my pozorujeme třeba tu schránku, ale to vědomí, to naše, to, co jsme zvládli, to v nás zůstává dál. A nejsme schopni to procvičit jinak právě než na této hmotné úrovni. Protože když my přicházíme do toho života a teď se s tím perem, teď skutečně můžeme prokázat, že to zvládáme, ale to není takové to, že o tom někomu budeme říkat, že to zvládáme. To si musíme, přátelé, položit tu ruku na srdce a řekneme si, ano, já už to cítím, já cítím, že tímhle jsem prošel, že jsem to pochopil, že už tomu začínám rozumět. Pokud nějaké informace budou chybět, doplním si. Pokud vám někdo řekne, že už všechno má zvládnuto,
tak je to známka většinou toho, že si ten člověk ještě nepochopil nic, protože tenhle proces nikdy nekončí. Ten proces končí až tehdy, kdy vy sami se dostanete na úroveň stvořitele a začnete tvořit vlastní vesmír. A já si myslím, že to ještě je dlouhá cesta pro každého z nás a proto se třeba vesmír rozpíná, protože takové bytosti, takové entity jedinečné už skutečně tady jsou a ti vytváří další reality a stávají se vlastně dalšími bohy. Proto se i v určitých učeních říká, že jsme boží částice, že prostě máme Boha v sobě, že my jsme Bůh. Ano. Je to nepřesné, ale... To jsem si poprvé vybavila, když mi o tom řekl. Že... Ale dá se to tak říct, no. To mi normálně přišlo, když mi o tom řekl, tak já jsem si vybavila, že někdy jsem slyšela, viděla, četla, nevím, že Bůh je v nás. Tak to mě úplně přišlo, když mě to začal vykládat ještě před vysíláním, jak jsme se bavili. Mně to úplně přišlo. No, ale to jsem ještě nevěděl, že se mě zeptáš a že položíš téma vyšší já. Bylo zvláštní. Ale pro takovou inspiraci naše srdce, my jsme se o tom několikrát bavili, že obsahuje velké množství neuronů. Což jsou buňky, které vlastně se většinou koncentrují v našem mozku a prostě probíhá mezi něma, jsou tam ty neurální spojení. A přisuzuje se tomu inteligence a vědomí a někdo říká, že právě tam ta existence toho člověka sídlí v tom mozku. A já jsem mnohokrát tady říkal jednu věc, protože v poslední době se hodně začíná používat ten IQ koeficient jako inteligenční a EQ koeficient jako emoční. A podle nejnovějších výzkumů právě přišlo se na to, že spoustu těch neuronů, těch buněk, které prostě původně se myslelo, že jsou jenom obsažené v mozkové kůře, takže obsahuje i srdce. A mně přišlo okamžitě, jako když jsem tuhle informaci dostal, tak okamžitě mi prostě přišlo ten emoční koeficient, jako kdyby, a ten skutečně pravdivý koeficient, protože to srdce se bere jako hodně podstatný orgán. Vem si, že na spoustu, já nevím, třeba i biblických věcí se ukazuje na srdce, v spoustu pořekadlech se říká, že to je srdcař, nebo že musí myslet srdcem, že prostě ten člověk, že miluješ svým srdcem, že matky milujou svým srdcem, že tě přivinou na svoje srdce, tak určitě to není náhoda, protože spousta těch různých pořekadel a pověr a podobně, pokud se člověk dostane na určitou úroveň třeba vědomí a začne si ty věci spojovat, tak mu právě tyhle ty věci začnou najednou vyplývat. A začne si je uvědomat, že právě z tohoto důvodu prostě se o tom mluvilo. Akorát se to nedokázalo ještě v těch kontextech prostě správně vyjádřit. Jo? A jedna taková zvláštní věc, a to si můžeš vyzkoušet ty a můžou si to vyzkoušet naši posluchači, je právě to propojit se s bytostí ve svém srdci. Já nevím, kolik lidí má tuhle informaci, že v našem srdci, v zadní komoře, je určitý prostor, kde dokonce tato bytost byla objevena, byla dokonce, mám takové tušení, i vyfocená. Existuje bytost, která hodně připomíná Michelangelův obraz, prostě kdy tam je ten člověk Ecce Homo s těma vzepjatýma rukama a je to bezpohlavní bytost. Já bych řekl, že je možné, že skutečně je to jako kdyby vyslanec toho našeho vyššího já, a protože je to na té naší tělesné úrovni, tak když budete někdy třeba před spaním, já většinou tyhle věci, co se týká vědomí, praktikuju buď to, když jdu spát, anebo když rychle ráno se probouzím, nebo mám takové, probouzím se někdy třeba brzy a mám třeba ještě nějaký čas a pak prostě do toho spadnu, najednou jsou třeba 2 hodiny pryč a můžu si to třeba dovolit, tak se třeba spojuju s touhle bytostí a mnohdy není důležité jí něco říkat. Ona zví všechno. Tak jako ona zví všechno naše vyšší já.
ale my chceme vědět něco o sobě. My chceme z toho nevědomí procitnout, my chceme informaci, my chceme pocit, který, podle kterého bychom se třeba v životě mohli řídit, podle kterého by, ke kterému bychom se mohli upnout. A mnohdy není špatné přijít pardon, a jako kdyby požádat o něco, co nevíme. Já teďka hledám ta správná slova, jak to říct, ale jako kdyby v té tichosti dostat se do takového stádia tichosti a ničeho nerušení, aby vás nic nerušilo, prostě abyste na nic nemysleli, je to strašně těžký proces. A aby k vám vlastně jako kdyby začala tato bytost promlouvat, abyste slyšeli ten hlas, který jako kdyby nezávislý soudce, který vám vždycky, protože je vaší součástí, ale není zatížený těmi vašimi emocemi, tím vaším běžným životem, je prostě napojený, vám řekl, a teď je na čase udělat tohle, je na čase udělat to onohle, měl by se nad tímhle, nebo měla by se nad tímhle zamyslet. Nad tímhle je zbytečné přemýšlet, protože jsou to věci, které nemají ve tvém životě žádnou váhu a jsou zbytečné. Dějí se, protože si je přeješ. Můžeš udělat cokoliv, protože ty jsi tvůrce svého života, ty jsi tvůrce této virtuální reality. Jenom síla tvého vědomí, upřímnost myšlení a upjatí se na tu věc může pohnout touto realitou, může přivolat cokoliv. A tak samě i vypuzení určitých negativních myšlenek může zvrátit určité procesy. Ale to vypuzení nesmí být takové myšlenkové, teď na to nemyslím. To musí jít úplně z hloubi toho srdce, z hloubi toho ducha, prostě to musí být úplná realita, která nemá žádnou pochybnost. Je to strašně těžké, jo? Proto říkám, že ten proces u každého bude individuální a bude nastávat, že někdo prostě řekne, že to jsou úplné blbosti, ale když si vezmeme proces tvoření, když něco vymýšlíme, když něco chceme dosáhnout, tak si na to vzpomeňme, rozpomeňme si každý na to, když jsme něco chtěli, cokoliv v životě dosáhnout, třeba si něco naučit, nebo něco si pořídit, nebo prostě něco vymyslet, jakým způsobem to probíhalo, že to první přišlo do těch myšlenkového procesu. Teď, že v těch myšlenkových procesech se to tak strašně ukotvilo, že člověk už to jako kdyby viděl, už to měl na dosah, už si na to mohl jako kdyby šáhnout imaginárně. A ta touha, ta energie té touhy byla tak neotřesitelná, tak silná, že nakonec prostě najednou to tady bylo, najednou to přišlo. My jsme nemuseli pátrat, s kama to přišlo. Třeba to přišlo způsobem, který jsme vůbec nečekali, ale přišlo to. To je, přátelé, tvorba reality v tomhle matrixovém způsobu, to znamená tvorba hmoty myšlenkou. A myšlenka skutečně je tvůrčím procesem hmoty, protože všechno nejdříve vyvstane v mysli. No, já bych ti předal slovo možná, abych tady nekecal do konce. Dobře, tak já ti děkuji za odpověď. A poslední tady mám takové podtéma, že třeba jak ty odpočíváš, jak ty relaxuješ? A třeba nějaké tipy na meditaci, nebo co bys jako tak na to odpočívání doporučil? Spousta lidí říká, že v tom transformačním procesu prostě má energetické problémy. Já si myslím, že jak relaxovat, tak... Já se zabývám hodně jako kdyby v poslední době prostě těmato tématama myšlenkou a mnohdy si říkám, že tyto témata upřednostňuji před hmotným světem. Třeba i před, já nevím, povinnostmi nebo před tím schonem, který se týká třeba hmotných prostředků. A hodněkrát o tom třeba hovoříme s některýma lidma, kteří třeba mají určitý nedostatek. A mně to jako kdyby přijde, že vždycky, když se tomu plně odevzdám, když jsem schopný skutečně říct, a teďka použiju možná prostě biblická slova, je-li to tvá vůle, ať se to tak stane. A já nebudu soudit, jestli je to dobré, protože ty víš, že to je dobré, tak jestli to
vyšší já nás někde směřuje, jestli to vyšší já se o nás jako kdyby stará, protože ono má strašně, je to něco, co má ten nejvyšší prioritu, ten nejvyšší zájem na to, aby jsme my tím procesem prošli co nejlíp, aby jsme co nejlíp uspěli, aby jsme co nejdřív postoupili, protože ty informace samozřejmě skrze něho plynou dál. Proto třeba já jsem teďka narazil na takovou jednu věc, já nevím, jestli to třeba bude zajímat, ale jak jsem se tě ptal na ty regrese zpětné, jo? Na ty hypnotické stavy, v kterých třeba se lidi vzpomínají na svoje minulé životy, tak a ty životy třeba jsou prostě kolikrát posunuty v té časové přímce někde a já si dovolím tady říct takovou svoji myšlenku, nic není moje myšlenka. Všechno někdy bylo vrštěno, všechny reality jsou vytvořené, takže já si nic nemůžu přivlastnit. Přátelé, věřte tomu, že cokoliv vám řeknu, tak prostě je jedna z těch realit, která je tady připravená a já jenom jsem se prostě nějakým způsobem na ní napojil a teďka ji prostě interpretuju. Jsem ta hlasná troba, které to prostě bylo někde dáno a ta to tady vytroubí do toho prostoru. No a mně přišlo na to, na přestřes, že pokud to vyšší já je třeba tak už vyspělé nebo mocné, tak je schopno vytvořit několik těch inkarnací, které můžou jít napříč různými časovými spektry. A já nevím, třeba jestli si někdy slyšela, ale je třeba zvláštní věc, že v určité době, bylo to v minulém století, ve Vatikánu žil kněz, který byl původem fyzik, a on vytvořil přístroj spolu se svým přítelem, který získal Nobelovu cenu, ten člověk se teďka si nespomnu, jak se jmenoval. A oni byli schopni se v obrazech i ve zvuku dívat jako kdyby do té minulosti. To znamená, že byli schopni se napojovat jako kdyby na to informační pole. A já si dovolím jako kdyby spekulovat s tou myšlenkou, že pokud je vytvořeno několik paralelních inkarnací, to znamená těch existencí nás, existencí, které vyrůstají jako kdyby z toho vyššího já, že to vyšší já má na starost jako kdyby několik těch dětí, které prostě má někde roztroušené po té časové ose, tak prolnutím několik těch, jako kdyby těch informací, které tečou od těch jednotlivých žijících bytostí v uvozovkách, žijících, zábleskem jako kdyby toho prolnutí, kdy to proteče i zpětně, v elektrice se tomu říká, že se to prorazí ten náboj, tak nám je schopno kolikrát nastřelit třeba nějakou událost, my tomu říkáme z minulého života, ale otázka zní, musí to být skutečně minulý život, nemůže to být jenom naše inkarnace, náš další životní nějaký výhonek, nějaká bytost, která žije jako kdyby ve stejném období, jako třeba žijeme teďka my, ale posunutí v čase někde jinde. Nedochází jenom přes to vyšší a k nějakému lehkému prolnutí informací. Jo? Tím by se dalo hodně říct a právě otázka je, jestli vždycky ty techniky jsou správné a tak sami někdy, někdo, když má třeba nějaké traumata a podobně, ty ho provazejí v tom současném životě, tak prochází tou regresní terapií a tam si třeba uvědomí, že v některém z těch životů třeba se utopil a proto třeba nemá rád vodu a nebo něco takového. Tak když se prostě předpokládá, že čas je skutečně jako kdyby běží jenom tady v té naší dimenzi, v té naší 3D, to znamená, že třeba dál je to sporné, jestli existuje, protože čas je tehdy, kdy něco probíhá, kdy probíhá nějaký děj, ale pokud žádný děj neprobíhá, údajně neprobíhá ani čas. A k tomuhle můžeme dospět, takže může nastat právě to, že skutečně si jsme schopni pamatovat nějaký děj, který probíhá, a nebo nějakou svou životní zkušenost, kterou jsme prošli. Ale prošli jsme to my, nebo to napojení, které je vlastně jako kdyby na to vyšší já. No a jsme jako kdyby u toho závěru, to znamená, zkusme se propojit právě s tou bytostí a
na to je určitá, já nevím, pokud třeba základy meditace zvládáš, tak já vždycky, když začínám, a teďka, někdo to může nazvat meditací, někdo afirmací, někdo modlitbou, a je to úplně jedno, jo? Prostě pro každého, je to pro každého člověka, každý člověk je individuální, každý člověk má svoji cestu, každý člověk ať si najde svoji techniku, ať si najde hlubokou modlitbu, která ve své podstatě, pokud se třeba křesťané modlí otčenáš, tak jsou to afirmace, to znamená, dává se tam určitý význam těm slovům, které jsou předem dány. Pokud vám kněz řekne, že máte se modlit svým srdcem, tak ve své podstatě je to meditace, protože vy si nedáváte to téma, vy čekáte právě na tu konverzaci s tím Bohem, s tím vyšším já. Můžete si tam právě, pokud jste už ve vyšším stádiu, můžete si tam právě dát ty kompetence, ty vědomé a podvědomé, kdy si skutečně určíte ty parametry, s kým chcete hovořit, s jakou bytostí, jaká bytost na vás nemá mít vliv, jaké energie nechcete přijímat a jaké chcete přijímat, jaké vlastně, a to vaše vyšší já je vlastně to první, které máte tady vlastně hned nad sebou, a pokud to vždycky půjde pro to vyšší já, tak prostě máte záruku toho, že skutečně to vždycky vás ochrání, bo u těch křesťanů prostě je to ten anděl strážný, který nad nima bdí, no, když se na to člověk v obrazotvornosti podívá, tak je to něco podobného. Nespecifikujte se to. My tím, že jsme tomu dali jména, že jsme tomu dali nějaký tvar, nějaké formulace, tak jsme ve své podstatě to nějakým způsobem vyspecifikovali, ale tím, že jsme to vyspecifikovali, tak jsme to zároveň omezili. Jo? Protože vždycky, když něco vytvoříš, když tomu dáš nějaké mantinely, tak to zároveň i omezíš, jo? Že skutečně to svážeš. To samé člověk, když je svobodný, když je dobrý, uvědomuje si všechno, nepotřebuje zákony. Zákony ti dávají mantinely, v kterých se pohybuješ, a svobodný člověk, vědomý člověk by ty zákony nepotřeboval, protože vnitřní zákon, který má v sobě, zákon toho vesmíru, dejme tomu zákon zachování jednoty a všeho, ten by ti prostě byl schopný napovědět, jak se máš chovat. Takže je to vždycky taková pseudopomůcka. Takže všechno hledejme v sobě, hledejme to prostě u toho vyššího já, které si zvolil jako téma. A zkuste tu, když jste chtěli tu praktickou radu, zkuste ty dvě věci. Zkuste se spojit s tou bytostí uvnitř svého srdce, zkuste si ji vizualizovat, představit se, požádat ji o to spojení, požádat, ať k vám promluví, neleknout se toho, když najednou to přijde, zůstat v klidu, spojit se se svým vyšším já, pozorovat ty myšlenky, které vám přichází jako první v pořadí, dělat si nějakou statistiku, zdali potom třeba ty okolnosti, které přijdou dál, jestli skutečně vám dají zapravdu v tom, že ta první myšlenka, to první rozhodnutí, které jste získali, vždycky bylo správné. Tohle poznání přijde po určitém čase, kdy se ta událost stane, kdy jdete třeba na schůzku, teď se zeptáte, jak se mám chovat, jak se mám představit, co mám říct jako první. Teď vám přijde nějaká úplná stupidita a vy se zachováte jinak, a pak najednou přijdete, že tady v tomhle, kdybyste udělali tohle, tak byste dopadli daleko líp. A to vám přišlo v tom myšlenkovém konstruktu jako totální blbost, jo. Hele, to bylo právě to, co vám poslalo to vaše vyšší já. A to, co vám řeklo, jakým způsobem vlastně máte komunikovat. Když třeba budete mít složité jednání, budete ve vztahu, požádejte vyšší já vašeho protějšku, ať, nebo požádejte své vyšší já, ať se propojí s vyšším já toho protějšku, ať najde ty průměty, ať najde ty spojnice, ať vám pomůže, aby ten vztah byl harmonický, aby byl prostě strašně pěkný. Zkuste to. Zkuste to praktikovat a potom se zamyslete, jestli vám to funguje, a pokud vám to bude fungovat, tak se zamýšlejte dál, abyste hlouběji a hlouběji, a třeba vám to v životě pomůže. Tak, Gabi, co na to? Si myslím, že je moc krásná myšlenka na závěr. Líbilo se ti to? Dal jsi mi jako spoustu podnětů k přemýšlení, no, určitě.
Já jsem se tak cítil trošku tak jinak, než když jako kdyby ty témata musím tvořit já. Je fakt, že komentuju spoustu věcí, spoustu různorodých myslitelů a interpretů, které třeba mám v pořadech a podobně, a když si mám sám něco vytvářet, tak někdy mě třeba dělá daleko líp, když někdo se mě na něco, tak když prostě můžu jako kdyby se otevřít a nepokládat za tebe ty otázky, na které bych sám sobě měl odpovídat, protože to jde třeba mnohdy daleko hůř. Proto třeba přišel zrovna tenhle pořad, v kterém jsme si vyměnili úlohy a ptala ses ty, a já jsem se mohl soustředit jenom na ty odpovědi a nemusel jsem už zároveň přemýšlet nad tím, jakou bych měl další téma otevřít, a šlo to z tebe. A já si myslím, že mi vůbec jako docela zajímavě, jako jsme propojeni tady v téhle koherenci, že třeba mnohdy jako víme, nebo víme, na co se toho druhého zeptat, a na závěr možná mohlo zaznít, že i v písničce si mi chtěla dát vybrat, na co se mi zeptáš, a já jsem ti řekl, co? No, že si nechceš vybírat, že mám já sama vybrat, že mi to má přijít a že se na to mám zeptat. A víš, proč jsem to udělal? No, abych si to procvičila, asi, ne, ale... Protože tobě... Jenom ti řeknu, že to bylo strašně narychlo, že jako během pár vteřin mi mělo něco přijít, jako... A přišlo? Já si ani moc nejsem jistá, jako to téma jsem... To, co jsem ti nakonec položila, tak to jsem asi chtěla položit i předtím, no, takže já jsem to asi jenom nechala tak. A odkud si myslíš, že ti to přišlo? Vzpomeň si, jestli náhodou, zkusy potom na to položit otázku, nebo zkusy potom večer, když půjdeš spát, nad tím popřemýšlet, jestli náhodou zrovna to právě nebylo to, ta spolupráce. No, to, možná co byla, a možná s tím to bylo, já začalo možná fungovat. Je to možné, že to bylo, a je možné i, že mě to jako zajímalo, ta odpověď, z toho důvodu, že mě to přišlo. No, přesně tak. No. Máme minutu 58 do konce našeho pořadu, takže jako paní moderátorko, já jsem rád, že jste dneska pokládal otázky vy. Doufám, že jsem aspoň v trošku splnil vaše očekávání, že na vaše otázky jsem odpověděl, jak jsem nejlíp uměl, a pokud jsem to nezvládl, tak třeba to příště bude lepší. Ne, tak já si myslím, byl to nakonec trošku jiný koncept, než jsem čekala, ale to přece vůbec není na škodu, to je právě to, co jsi říkal, že člověk něco čeká, pak přijde něco jiného, tak třeba zjistí, že to bylo i lepší. Než já jsem jak rád, to čekal, že to takhle vnímáš, no. Takže já si myslím, že to určitě bylo přínosné, že jsme spoustu toho objasnili, máme to k zamyšlení, a já ti moc děkuju za dnešní pořad a že ses takto jako otevřel a že jsi o tom tak chtěl hovořit, a že děkuji za dnešní pořad. Já jsem taky rád, takže přátelé, dnešní vysílání bylo z Gaby tady ze studia Morava. Jak jste viděli, tak ty témata nebyly připravené. My jsme opravdu se snažili, aby to z nás šlo tak, jak to jenom mohlo, aby to nebylo připravené, aby to bylo prostě spontánní. Tak pokud se vám to líbilo, třeba nám něco napište, nebo příště nám zavolejte. Já se omlouvám za můj kašlík, který tady doprovází tohle vysílání. Dám je závěrečnou písničku a já budu předávat do dalšího studia. Takže já se s vámi loučím ze studia Morava. Loučím se s Gabrielou. Ahoj. Krásný večer. Milí posluchači, pro dnešek se s vámi loučíme tady ze studia Morava a předáváme vysílání do dalšího studia tady na platformě Svobodného vysílače CS.